Týden po Velké Pardubické přijela na východ Čech stáj vedená Petrem Havlíčkem. Víc než taxisův příkop nebo irská lavice, ale Vlašim děsí jiná překážka. Tady na pardubickém trávníku si totiž nikdy v historii nedojela pro vítězství. Ani letos zatím Vlašim není postrachem domácích týmů. Jediné vítězství na venkovních hřištích z poloviny srpna už zaválo podzimní listí, což dokumentovala i situace z úvodu zápasu, kdy po chybě Wiesnera zakončoval chytře, ale nepřesně Jeřábek. To v 8. minutě už dokázal Petráň skloubit obě veličiny a znalost domácího stadionu z geometrií prvního stupně sečetl ve vedoucí gól. Vlašim se k prvnímu ohrožení branky dostala pomocí standardní situace. S ní ale Filip Hašek naložil tak, že ho pochválit nemohli ani jeho spoluhráči, ani jeho otec. Ono sobotní dopoledne to vůbec v Pardubicích vypadalo jako na semináři trenérů. Trojice Bohuslav Pilný, Martin Svědík a Vítězslav Lavička zase se zaujetím sledovali nepřesnou hlavičku Ladry. Ve 33. minutě ale předvedl podobnou nesrovnalost i brankář Vlašimi Filip Nguyen a Tomáš Ladra přišel hodně snadno ke druhému gólu v sezóně. Skvadra Jaroslava Novotného jako jediný tým druhé nejvyšší soutěže ani jednou v letošní sezóně neremizoval a podle hesla všechno nebo nic zakončovali i 8 minut po pauze Petráň s Černým. A i dál se na trávníku pod Vinicí spíš než lihoviny pálili šance. Ve 54. minutě Fousek jen o fous netrefil branku. Vlašim ve druhém poločase rozhodně nezabalila kopačky do tašky, jenže rychlým a pohledným kombinacím často chybělo, tak jako v případě Štochla, to nejdůležitější – trefit branku. Vlašim tak znovu nezlomila prokletí pardubického hřiště. Na východě Čech prohrála 0-2. Tak my jsme si to prohráli vlastně sami svým výkonem ve obranné fázi, kdy jsme v prvním poločase udělali, dá se říct, tři velké chyby. A Pardubice by potrestali. Přesně nám to vyšlo podle scénáře, jak jsme chtěli, aby jsme dali brzo góla a oni pak sice hrajou na balonu, ale tak po 16 jsme je pouštěli a pak až na nějaké výjimky propadli, jsme ty šance jim žádný nedovolili. Takže pro nás bylo ideální, že jsme vedli, pak ještě golman nám daroval gól, takže to bylo super. No. A pak už jsme hráli v bloku a oni měli těžký, to si dostali. Znojmo zatím letos doma prohrálo pouze jediný